Ahoj, já jsem Karolína a já Karen a vítáme vás u dalšího dílu našeho pořadu Insider a Outsider a možná je to Outsider a Insider a Občas dnes se prostě popletem, no to nevadí, a dneska ale... budeme řešit zásadní téma Karolíno. jo dneska budeme řešit to, Uh, ty jsi byla totiž na premiéře. Přesně tak, byla jsem na premiéře, já se přiznám, že už asi nevím jakýho filmu, ale to možná není, je to podstatný pro to? Asi ne, protože všechny ne, ty premiéry to je jsou v podstatě, vlastně jako často se to tam děje, jsou v podstatě všechny stejný. Mm. Jo, film Služka to byl. Služka. Ano, film Služka a já dneska bych chtěla mluvit o tom, nebo s Karenem bychom chtěli mluvit o tom, že se dost často stává, že sice na premiéru přijdou ty hosti, uh, ty herci prostě, který hráli ty hlavní hvězdy toho filmu a místo toho, aby mluvili s novináři, protože samozřejmě chtějí ten film zpropagovat, mají tomu určitě co jako říct, tak mluvit nechtějí. A vlastně je to potom hrozně jako oprus, protože je zbytečný, pak tam jít seš tam a vlastně každý tě byť velmi milé, ale odmítne. Mě vlastně baví, jak se tady tomu, jak tady tomu dospěla dneska, protože mě tohle téma trápí už roky. Hmm. Roky, roky, protože já jsem na filmové premiéry chodil, než jsem usedl na teplé místečko, jako šef extra, tak jsem <laughs> byl na... Musel se k tomu prochodit. Prochodit, tak jsem byl snad na každý filmový premiéře a přiznám se, že tohle mě vlastně na tom štvalo nejvíc. Mm. Protože ty tam jdeš ve svým volnu v podstatě, protože pracovní dobu, já nevím, jestli to ty herci ví, ale novináři chodí do práce v 9 ráno mm. Což není tak pozdě, ale prostě jako přijdeme v 9 ráno, máme 9.30 poradu, řekneme si, co budeme psát, píšeme to nějakou dobu, ty 3, 4, 5 článků. No, jsme do pěti v práci. Do pěti práci. A pak vlastně jako místo toho, abychom vyrazili za rodinama a byli jsme jako třeba s kámošima někde v hospodě, šli sami do kina, do divadla, tak jdeme na tu premiéru. Která je třeba od sedmi. Která je od sedmi, trvá do půlnoci, někdy do dvou do rána hmm. Abychom vlastně udělali reklamu tomu filmu, tomu divadelnímu představení, muzikálu. Hmm. A vlastně nám přijdeš a cítíš se úplně vlastně jako nepatřičně, hmm. protože ti hlavní hvězda, řekne, že ti nedá rozhovor, protože jsi vlastně z bulváru a nechce s tebou mluvit. Hmm. Hmm. A nebo nedá rozhovor jako klidně nebo nikomu. Nedá to rozhovor taky nikomu, jako stává. protože se nechce. A nejhorší, co se podle mě stává v Čechách, a je to fakt jako pravidlem, že hlavní hvězda nedorazí. Jo, no to se taky dost často stává. To je pravda. Já si pamatuju, že nejvíc mě to štvalo, myslím, že to byl film Polednice a hlavní hvězdou byla Anja Geislerová hmm. a průběh, během premiéry ona vlastně jako byla nadovolený někde v Thajsku. Hmm. Na premiéru vůbec nedorazila. Hmm. A dorazila tam herečka Nina, Nina Divišková, hmm. která už tehdy byla těžce nemocná hmm. a hrála v tom taky. A myslím, že to byla polednice, fakt, teďka se vím, že to byly tyhle dvě herečky. Ani Nadivíšková tam vlastně zazářila. Vlastně i když sotva chodila, museli podpírat uh, její manžel, Janka uhum. Čer, tak vlastně byla perfektní. Přišla, usmívala se, nepamatuju se, si dávala rozhovor, ale to po ní vlastně nikdo nechtěl, uhum. aby dávala rozhovor, protože fakt byla těžce nemocná. Ale na tu premiéru přišla, uhum. protože... To byla herečka, která věděla, že si to ten film zaslouží, hmm. že ty producenti si to zaslouží, ty jejich kolegové si to zaslouží. Nemůžu si představit vlastně jako hollywoodský premiéru, kde by chyběla hlavní hvězda. Hmm. Ty herci dokonce jako letí ale po celém světě. Jako, uh, se... Tady na Hollywood hraje. Tady na Hollywood hraje, nebudeme jako budeme se tvářit nepřístupně, ale potom... No, nevím. No. Já jsem, ty na to koukáš úplně z strany jako novináře, ale není tajemstvím, jako se o mě jako ví, že jsem na několika filmech jako spolupracoval, hmm. že jsem pomáhal s jejich propagací. A pamatuju si filmca Hranaři, hmm. na kterým jsem spolupracoval. A tehdy jsem zařídil jedno z herců do show Jana Krauze, že hmm. ho tam pozvali, bylo to docela náročný. A... No, ty si říkal, že jste to domlouvali strašně dlouho. Dlouho. Dlouho jsme to domlouvali A on tam jako přišel a jediná moje prozba byla, ať prostě řekne pár věcí o tom filmu. Nepadlo tam ani slovo. On si zpropagoval vlastně všechny svoje projekty kolem. Ale o hranářech neřekl nic. Hmm. A taky jako, co si pamatuju, ale, uh, v tom filmu hráli Miroslav Etzler a je, budu jmenovat, protože to fakt tehdy, jako jsem z toho byl v šoku. Hmm. A Vilma Cibulková. Hmm. A producenti mi na ně dali číslo, já jako mladý ucho jsem jim volal, psal, oni mi poprvé jako zvedli telefon, tak jsem se představil, jako pijalista toho filmu, poprosil jsem je, jestli by nemohli, jako uh, že jsem jim domluvil taky, Show na krauze, nebo to byl možná jiný rozhod, možná to byl Šouja na krauze a on jasný, jasný, teď nemáme čas, oba stejně, nemáme hmm. čas, jestli se jim nemůžu ozvat jako pozdějc a říkám, ok, už mi nikdy nezvedne telefon. telefon, nikdy neodepsali na SMS-ku, vlastně, ale jako z jakýho důvodu? Protože jako to je daný, že ty producenti, a já si myslím, že na tohle jako trpí většina pr v Čechách, vlastně filmových, že ty producenti se bojí těm hercům dát do smlouvy, že musí udělat hmm. určitý počet rozhovorů. To ale, prostě jako není. Víš co, Tady to, ale teď přece není problém pro člověka říct omlouvám se, nemám zájem, ne, nesouhlasím s tím, nechci do toho, jako víš co, normálně říct pravdu a ne, potom nezvedat ne, telefon, to prostě přijde jako neslušný oni... a navíc v závěru jako, já vím, když jsem párkrát třeba se takhle zachovala a nezvedala telefon, tak nakonec to nejvíc žralo mě, že ten telefon nezvedala. Ale jim je to vlastně jedno, protože Oni v té době byli v pozici, že ty práce měli dost. Mysleli si, že to je nekonečný. Tak vlastně proč by dělali něco navíc, protože za peníze za už dostali. Mm. Tak vlastně jako proč by jako se snažili, že to nemají ve smlouvě. Mm. Jo? Já jsem jako s těma producentama i rád mluvil a říkal mm. jsem, dávej mi to do smlouvy, protože, protože pak vy tady chcete jako nějaký výstupy, ale ty nemůžou být, když vlastně oni to nemají mm. ve smlouvě ale žádný to vlastně nedávno jsem mluvil uh, s nějakou piharistkou, která mi volala sem, mm. která by ještě něco chtěla mm. a já jsem říkal a dá nám tady ten rozhovor, nechci to jmenovat, protože to není jako můj film mm. a říkám dá nám tady ten rozhovor, ne, ten nedá, říkám dá nám tady ten rozhovor, ne, nedá, říkám tady ten, tady ten, ne, říkám a co můžeme udělat vlastně, a on říká, hele, jako je to vlastně těžký, oni Sotva dají rozhovor nám do nějakého preskitu. Jako preskytu, mm. A to je vlastně jako problém vlastně jako u všech filmů. Hmm. Podle mě to není jenom, že ty jdeš na jednu premiéru a nedají ti tam rozhovor. No, já jsem spolupracoval i na Lidě Bárový. Já si to jako dost živě představuji, jak jsem třeba, uh, třeba perfektní byla jako třeba Simona Štašová, kterou jsem počal tehdy do Frekvence jedná. A s tou jsem mluvil asi hodinu. Hmm. A ona mi to hezké argumentovala. Ona mi říká, hej, teď já tam zase něco řeknu, Oni to zase jako obrátí proti mně, protože se těsně předtím něco takového stalo. Uh -huh. Ona řekla něco o dětech a bylo byly z toho jako titulní stránky, takže tomu jsem jako rozuměl. Uh -huh. Tak jsme se domluvili, že dáme dohromady jako otázky dopředu, ona se je připraví vlastně jako to. Co mě překvapil, teďka jsme se dávno potkali v ZOO a zdravili jsme se, tak Filipa zdravím, Renče. Uh -huh. <laughs> mě překvapil třeba Filip Renč, vlastně uh -huh. režisér toho. A já jsem dva dny po premiéře, po něm chtěl někdo rozhovor, tak jsem mu volal, říkám, hele Filipem, potřebuju někam s tebou rozhovor a on, já už nikam dávat nebudu, já už jsem toho řekl dost. A to je hmm. režisér, jo. Hmm. Vlastně ten, který by kvůli tomu měl filmu měl od rána do večera no. vlastně jako... Jako ne, každý je jak my dva. Asi já vím, <laughs> jako, ale stačí vlastně krátký rozhovor, myslím, taky to bylo nějaký hmm. rádio nebo no, nějaká jasně. televize, ale když chci, aby ten film vydělával tak hmm. potřebuji, uh, nebo aby producent, který mi dává práci, ano. aby vydělal peníze, Jasně. tak přece musím ten film propagovat. A to je jak u herců, hmm. tak u uh, těch režisérů hmm. a tak, hmm. že prostě, A to je podle mě ten zásadní problém, že třeba v Americe ty hlavní velký herci, to mají procenta. Takže oni ví, že když se ten na ten film nikdo nebude chodit, tak budou mít méně peněz. Hmm. Takže se snaží to propagovat. Zatímco tady je to takový. Dostanou, nevím, ta, ta, to nejsou ani žádný randály, že to dostane třeba 200 tisíc, 300 tisíc za film, hmm. eh, což může vyznít jako, že to je moc, ale hmm. okol, proti Hollywoodu to jsou jako no, drobný. Jasný. A on jde na další projekt, možná kdyby tady ty peníze byly jako fakt jako větší za ty mm. filmy, tak by pak jako ta propagace byla lepší. Jako, mm. Že by nemuseli dělat divadlo tohle tam to mají tolik projektu ty herci a herečky, že taky jako docela vlastně jako pro ně dost náročný, co můžou propagovat mm. a nemůžou, nebo co mají propagovat no, a nemají propagovat, ale já třeba, kdybych byl herec, tak bych propagoval všechno. Mm. Vlastně jako když už bych byl na té premiéře, tak bych dal rozhovor mm. všem, mm. A mě by bylo jedno, jestli se mě ptají, a to má možná nastavené, a jestli se mě ptají na soukromí, nebo neptají na soukromí. Jako mě je irita, když přijde jedna z vás a řekne, no oni nám dopředu řekli, ať se neptáme na soukromí. No jasný. Jako zásadní pravidlo přece žurnalistiky je, že já jako novinář mám právo se ptát na cokoliv. Hmm. A ty na druhé straně máš právo mi neodpovědět. Hmm. Takže Jenži proč prostě, jako... jako dopředu vlastně jako... Už říkám, hele, neptejte se na tohle. Hmm. Co když je to třeba nějaká fakt jako chytrá otázka, na kterou by odpovědět mohli že Vostě, No jasný. Jako, ono jako, prostě, uh, nevím, no, často jako se takhle jako potom cejtím, že mě jako jednak nikdo nenechá dělat svoji práci, že mě někdo nemá rád kvůli mý práci, přitom prostě... Kdybychom o těch ne, filmech ne, nepsali, jako tak o tom nikdo důvod. neví. a navíc, když jsem jako většinou žiju na té filmové premiéře, tak stejně startuju tím, že se ptám na ten film, na tu postavu a tak nedávám vlastně uh, nějaký šťouravé otázky. Navíc, jako ne u každého, je to soukromí zajímavý, na to, abych jako se ho na to ptala. A... Uh, prostě vždycky, nebo jako mám pocit, že jsem jako empatická a že jako vycítím, u koho si můžu jako dovolit víc a u koho prostě je lepší se držet zpátky a fakt se třeba ptát jenom na tu práci. Jako myslím si, že to jako člověk většinou vycítí. Nicméně, teďka mě třeba jako překvapilo právě jako na té služce, že třeba mi ro nedal rozhovor syn Karla Dobrýho, Cyril což mě přišlo úplně jako prostě proč. Je to mladý kluk, uh, nemyslím si, jako, že by byl už taková celebrita, která by teda jako říkal, že nedá rozhovor, protože něco. Jako objevil se v pár filmech a jako proč nechce dát rozhovor, protože jako má slavnýho tátu nebo jako mně to přišlo úplně, jako mě odmítl milé, tak mi to přišlo úplně jako zbytečný. Jako prostě jsem moc nepochopila, nebo jako navíc jsem se na ten rozhovor tak jako trochu připravovala a chtěla jsem se ho jako zeptat na jiné věci, protože on se prostě kromě herectví se věnuje třeba truhlařině a tak a prostě dělá i jako jiný umělecké projekty a jako věřím, že bych jako měla se na co zeptat bez toho, abych jako vyloženě štourala jako do jeho, já nevím, do jeho úplných jako nějak navíc jako co nic se jako zatím nestalo, kromě toho, že je to syn slavného otce. No podle mě je to úplně debilní poza. No mně to tak také jako přijde a je to hlavně úplně zbytečný. Stejně jako třeba uh, ta Tereza Voříšková, která jako a priori už jako předem istům hlásí, že se mnou nechce dělat rozhovor, aniž by ho se mnou kdykoliv jako vůbec udělala, aby jako vůbec se mnou jako přišla jako nějak třeba jako byla naštvaná, že jsem o ní třeba, já nevím, překroutila její slova nebo něco takového, ale v životě se mnou jako osobně nemluvila a bylo to vlastně jenom kvůli tomu, že jednou jsem za ní přišla, ona řekla, že jsme o ní napsali něco hnusného, já jsem řekla, že to, to jsme nebyli my. To si nepamatuji, no. že bychom my o té zevoříčku Právě. Já říká, to jako jsme nusně. nebyli my, pletete si nás s jiným médiem a ona se tak zamyslela a říká, no to je jedno, stejně vám ten rozhovor nedám. A potom už jako vždycky prostě předem hlásila, že se mnou nechce mluvit, přitom jako si Podle to mě spojtla. bylo trapně, podle mě no. jí od té doby trapně, že jako a já to vlastně jako... Ale jako já to úplně přejdu, jsem s tím jako v pohodě. A přijde mi úplně zbytečný tady ta reakce, že když nedám jim a popletla jsem si to, tak těmhle teda jako taky nedám. A rovnou jako to nahlásím PR-istům, že s touhle s tou zrzavou holkou mluvit nebudu. Přitom se mnou v životě jako nemluvila, kromě toho, že jsem mi upozornila na to, že se spletla. Jako oni by ty herci si měli uvědomit, že ve chvíli, kdy my do těch filmech nebudeme psát, tak ty producenti nebudou vydělávat, protože na ty filmy nebude nikdo chodit. A vojí nebudou mít práci. Mm. To je vlastně jako úplně jednoduchý, protože já jsem s několika producentama vlastně spolupracoval a ty producenti potřebují ty články, potřebují ten nejdůležitější první víkend takže ten první víkend je zásadní a ten film by hmm. během prvního víkendu měl udělat přes 100 tisíc. Když udělá hmm. přes 100 tisíc, tak je to úspěch. Kor teďka jako vlastně po tom covidu, kdy hmm. lidi tak moc do kina nechodili a teďka teprve jako začali, hmm. tak fakt jako byl strašně těžký udělat těch 100 tisíc. Hmm. A z pamatu doby, kdy fakt skoro každý debilní film těch jako 100 tisíc udělal, ale dneska je to fakt náročný. A ty pr s tím mají jako velkou práci. Jako, jednou jsem se bavila, říkala, že vlastně jako, jak ty filmy měly stopku během covidu, že nemohli, nedávali jako ty premiéry, protože viděli, že nic nevydělají. Tak... E, e, najednou vlastně během té pauzy, kdy nebyla e, Nebyl žádný lockdown, tak každý den mělo něco premiéru. Hmm. A ta konkurence byla tak velká, že vlastně ještě k tomu máš jako takhle velkou konkurenci filmu, který čeká na premiéru hmm. a pak ty herci nedají rozhovor. Takže hmm. se o tom filmu skoro nikdo nic nedozví. No, jasně. Jako těch producentů, co prodělalo vlastně nějaký peníze, bylo strašně vlastně moc. Je jako to je to potom nakonec kvůli hercům, to protože mělo v podstatě nechtěl... jako kvůli hercům, ale, jako, víš co, jako ale já já je jsem... to i chyba pro těch no. producentů, že no, při těm hercům to nedají do smlouvy, Hele, jako. Dáš 20 rozhovorů, nebo dělá tady caviky, dáš vlastně rozhovor každému, koho na tu premiéru pozveme, a ne, že jsi tady za ramba, a protože tvoje manažerka to je... Je, už je ramba, pardon. Ramba a, jej, a jej, její manažerka je Mochre, moje kamarádka mm -hmm. Michaela Flenerová. Uh, doufám, že jsem to řekl správně, že se nevdala. A což je superholka, hmm. producentka mimochodem, producentka mnoho filmů, takže ta by dost dobře měla vědět, uh, Teresa Ramba, že když vlastně jako tají kamarádka Michaela nevydělá peníze, tak nebudou další filmy, protože Míša a Dana Voláková, který spolu mají tu Fenix uh, Film, myslím, že se to jmenuje, tak hmm. uh, když nebudou vydělávat, tak nebudou další filmy. Hmm. A ty holky to udělali z nuly. Vlastně hmm. protože asi Míšu a Danu pamatuju, když ještě nebyly producentky. Oni uh -huh. začali díky Babovzeskám, tehdy uh -huh. vlastně jako udělali jedničku, dvojku, uh -huh. trojku, trojku Babovzesky. Přičem uh, Dana byla pr filmová, která uh -huh. dělala na různých filmech jako předtím, ale jako strašně se jim to povedlo. Teďka dělají super filmy, uh -huh. ale musí vydělávat. No jasně. Vlastně, když nebudeš vydělávat, tak nevyděláš netočíš. Hmm. Prostě takých producentů, co tady jako zkrachovali na nějakým filmu, na to nepřišli lidi do kina, to nebyl jeden. Hmm. Jako těch je víc, že jo, prostě. Já spíš jako se podívuju i nad tím, že třeba ty lidi potom, který vlastně mě třeba na akci nedali rozhovor, pak dají velký rozhovor, já nevím, můžu jmenovat Může třeba, li. hele, třeba novinkám, řekněme. A ani tam vlastně nemluví, protože je to velký rozhovor, tak samozřejmě mluví o práci, tohle, tohle, dojde se i na soukromí. Ale já furt jako nedokážu nějak jako pochopit, proč tady tohle to rozdělení, proč vlastně jako třeba novinky nebo rozhovor pro novinky ve, ve společenské rubrice má být jako v hierarchii, v hierarchii vlastně nám třeba, i když v závěru dávají vlastně stejné otázky, jako bych třeba položila já. A mnohdy víš? mi přijde, že je horší. A mnohdy, jasně, a mnohdy ne. třeba i horší. jako. A já bych hrozně ráda, jako já nechci, aby to tady vypadalo, víš, co, že nějak jako fňukáme, ale já bych strašně ráda. A myslím si, že možná se to už a jako děje, ale že prostě jako extra, uh, aby, aby se jako... Uh, už, to není už jenom se tohle, jako to, jo, mě a, přijde... Že jako, to není jenom jako už to, bulvár třeba jako býval, to ale že jako už extra, jako jsme jo. taky jako společenský vlastně jako lifestyleový web, to máme skvělou politiku a tak. Já si tak. myslím, že oni vlastně jako, ty herci to mají nastavený jako, že řekli jsme to jako novinkám. Uh, to je stejně jako, že říkají, uh, nedali jsme rozhovor, nebo jak lidi říkají, nečetli jsme jako super, ale četli jsme seznam na seznamu. Jasně. Rozumíš, prostě to je jaký to, pokrytectví. Hmm, hmm. Takže dali jsme rozhovor novinkám, ale ne vlastně hmm. jako supru nebo nebo je to proto, blesku. že my jsme jako by menší vydavatelství, ne, to si tak nemyslím. Prostě jako to? Nebo... Ale vlastně jako ty, to dělají ty seriózní v uvozovkách novináři, který prahnou stejně jako čtou bulvár vlastně jako prahnou pod ty nějaký jako senzaci, hmm. ale otáčí ty otázky stylem, bulvár o vás psal. Jako, jo, a jasně. to dělá, to je také jeden podcast, který ho ani nebudu, nebudu o něm mluvit, ale oni si zvou, vlastně sledujou ty bulvární témata. Mm. Zvou si ty bulvárně, vlastně ty hvězdy, o kterých jako bulvár píše. Mm. A tady se bulvár u vás psal tohle a oni vlastně na to odpovídají. Jasně, protože a, jakoby, no. Jako, a co jste vy potom? Co jste no. potom vlastně jako vy, když jako to téma stejně hmm. vlastně jako rozjíždíte? Hmm. Jako my si aspoň na nic nehráme, já nesnáším pokrytectví. Hmm. Takže prostě. Uh, pojď. A když mi někdo rozhovor nedá, tak se z toho jako neto. No jasně, neto. tak jako Rozumíš, co máš jako, toho člověka zalehnout jako nebo něco. Jsme jako druhý nejčtenější v republice <laughs> z těch bulvárních webů. Uh, máme jako velký dosah, takže jako by každý jako u nás měl chtít jako hmm. Není to jo, o tom, ne, jako že... Každej. Není to o tom, jako že my bychom tady prosili někoho, aby nám dal rozhovor. Jestli nám Tereza Ramba nedá rozhovor, tak se z toho jako nezblázníme. Hmm. Prostě jako bylo by... To v... Jako no. my chceme zpropagovat film, ve kterým hrajem, hmm. Jestli ona jako nechce propagovat svůj film, hmm. jako jestli si zatím nestojí, tak to je vlastně jako její věc. Včera myslím a to není jenom ona těch jako na ty třeba Anja Geislerová, že jo. Ta prostě podle mě jako nemluvila snad vůbec s nikým. Ta i odcházela a, a, a sama ona, o tam a tak. A ona a ani nepřišla. A ona podle mě včera, včera, jediný pro koho dává včera, v rozhovore L, protože pro něj dřív psala, nebo nevíme. Včera byla premiéra Volhy a tam ani nedorazila, že Anja Geislerová jo. Hmm. byla sice na novinářský projekci dopoledne, ale na hmm. premiéru nedorazila. Cela měla něco jiného, ale vlastně mi jako takový jako blbý vůči těm lidem, kteří ten film dělali a zaplatili, že vlastně pak na tu premiéru ani jako nepřijdeš asi měla něco důležitějšího, ale není to poprvé. Je to možný, jako mohla třeba po... mít představení nebo něco. O ty premiéře jako... většinou víš jako dlouho dopředu, hmm. ale není to poprvé na naposledy, co podle mě tady ty herci jako na premiéru nedorazili. Uh, a není jediná vlastně Geisler Geislerová těch jako je víc, ale nechce, aby to i vypadalo, že si jako stěžujeme, že nám nikdo nedal rozhovor, nám je to vlastně jako jedno, proč těch lidí se nám dodal rozhovor, je strašně hmm. moc, tady ve studiu ty rozhovory děláme, hmm. lidi stojí frontu, aby tady byl když to no jako jasný, takhle natvrdu, jako... takže my se z toho nezblázníme. Mně to přeje spíš líto, jelikož jsem na té druhé straně jako jasně, byl. Jako organizátorem a, a vůči a ta... těm prostě ty, no ty z toho mají vlastně jako z toho mají vlastně největší práci, protože oni potřebují ty výstupy. potřebují, aby na ten film jako chodili lidi, hmm. protože ty producenti po nich šlapou potom, když jako na to nikdo nechodí, že jo, chtějí ty výstupy, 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 ale nikdo už nešlape po těch hercích. Což je podle mě prostě jako blbý. Prostě nedávno to nám, někdo řekl, když uh, jdeš na červený koberec, tak prostě buď připravený na to, že se ti prostě novináři budou na něco ptát. Prostě si nechceš, aby se ti něco ptali, tak jdi dělat zahradníka. Tam se no. tě nikdo na nic ptát nebude. Pokud se rozhodnu pro práci herce, jako herečky, zpěváka, zpěvačky, nebo cokoliv, no. tak musím počítat s tím, že prostě lidi zajímá moje soukromí a práce jo. a vlastně ty novináři se na to prostě budou ptát jako i oslým můstkem, když jdu na, když hraju ve filmu Služka, tak se oslým můstkem prostě nějak dostáváme k tomu soukromí, prostě jo. je to tak, když byla ta volha, tak jsem se taky vždycky oslým můstkem, A není to o tom, že hledáme prostě senzaci, ale aby ten článek byl čtivý, tak to nemůžeme postavit přece na tom, že Uh, někdo hrál v uh, filmu Služka. No to si vlastně nikdo nepřečte. No A v závěru jako opět trpí ten producent, který ten film zaplatil. No jasně. To je a to bylo, no, podle mě, v Čechách se to třeba... nezmění. Podle mě se to v Čechách hmm. prostě nikdy je nezmění. Je to možné, ale potom je třeba taková šopina, hele, to sice není herečka, ale řekne všechno na to, <laughs> či všechno to. Bych v, jako pak to. jsou jako herci, který ne, jako já jsou si v pohodě. Zlehčuju situaci, včera včera, protože jsme tady takový vážný. Včera pan, dneska. pan uh, Labus prostě jako úplně v pohodě jako mluví, protože je to stará škola. Pan uh, Bob uh, klepl taky hmm. úplně v pohodě uh, Bolek polívka prostě jako... No, s bolkem já mám svý zkušenosti. Mě vždycky bolek dál. Mě vždycky bolek dál, prostě v pohodě. Mě Já, se asi některým lidem nelíbím, Nik nebo já velmi nevím. to jsou ty zrzavý vlasy. A nebo se mě bojí, že mám velký oko. No, Ale... no, já si myslím, že mě se bojí, protože zrzavý vlasy, já nevím. Ale mě bolek vždycky dál. možná herci, jsou herci. A třeba u uh, Onzeje Vedchýho to respektuju, protože Onzeje Vedchý nedává rozhovor nikomu. No, jasný. To, je, prostě to prostě jako je, nedává. Větchý, to už jako, se o něm jako ví. To se o něm ví, prostě jako, že nedává. Takže tam to jako respektuju, tam je to prostě... Vlastně Ale nemůže... taky ten důvod úplně jako nechápu. Já jsem si ho tak jako tak taky On jako není žádný skandalista, já aby jsem byl, se jako bál. Já jsem byl na tiskové konferenci s Onzem Větším nějakýmu filmu. Mm -hmm. A on vlastně jako tu tiskovou konferenci vedl. Mm -hmm. A on... Sám sobě pokládal otázky a sám na ně odpovídal. To bylo vlastně no, jako geniální. On vlastně jako to převzal a řekl: Hej, teď si já pak nedám nikomu rozhovor, zeptejte se mě teďka na všechno. Během ty tiskové konference to bylo vlastně jako to se mi líbilo. Odpověděl v mm, podstatě skoro na všechno, na co jsme se jako ptali, jako, mm. že od nás měl distanc, byl jsme dostatečně daleko jako od <laughs> yes, něj. Tak prostě on, možná fakt nemá rád, když někdo, někdo jako vstupuje do, někdo jeho komfortní zóny. Ale podle mě jako pak jako, než nechce. Jako, mm. Pokud to by musel někoho fakt jako znát. Pamatuju si, že jednou novináři sliboval rozhovor Myslím, že to pět let zpátky, co mu mm. ho sliboval a dodnes nevyšel a nevznikl, <laughs> jako jo. No. Ale tak. Hele, prostě asi to tak je. My a to my dva nevyřešíme. vňukali. To, to není vňukání, ale, <laughs> to my dva nevyřešíme. Ale zase, myslím, jako že je dobrý. Ty... Já, promiň, že ti do no. řeči, že jako si myslím zase, uh, že je dobrý tady o tomhle tom jako povídat dneska, jako jsme o tom povídali, protože zase jako aspoň i ten posluchač nebo čtenář uvidí, jak je to jako z té druhé strany a taky samozřejmě se dozví třeba něco o, právě práci PRistů a že to jako taky nemají vlastně jako vůbec jednoduchý. Mají strašně náročný, no. jako s těma PRistama jako můžu říct, že mnozí z nich jsou jako moji kamarádi a kamarádky, jako že se fakt jako známe a já s ním jako komunikuju, hmm. protože furt nějaký filmy dělají. A vím, jaký s tím mají problém. Hmm. Jako hmm. A i oni tlačí na ty producenty, no. stejně jako jsem tlačil svýho času já. Hmm. Ale ty producenti, dokud to tam nezačnou do těch smluv dávat, no, jasně. tak se s tím vlastně nic nestane. Otázkou je, jestli se pak s tím něco stane. Hmm. Oni to můžou mít v té smlouvě. A to nejsou jenom jako ty uh, filmové. Hmm. A to jsou i ty televizní PR, kteří s tím no, mají jasně, problémy. To jako, je jo. Jako, jako... Nedávno mi to přišlo uh, něco z Prime, nějaký seriál, že bych potřeboval, abychom o tom něco napsali. A já říkám, OK, dáte nám někoho na rozhovor. A automaticky bylo, hele, jako všichni, kromě hlavní hvězdy. Teď mm. víš, jak to funguje. Mm. A já říkám, Vyma, je to debilní. A on říká, mm. jako jo, ale on prostě rozhovor nedá. Uh, je to Lukáš Vaculík. Prostě, sorry. Mm ale prostě, říkám to rovinu, prostě bylo to tak, že Lukáš prostě rozhovor nedám. Mm. Je to škoda, mm. protože z 14 ho milujou mm. a já nechápu, proč vlastně ten rozhovor jako nechce dát. Mm. Víš, to je no taky jasně, jako... no. Ale protože jako taky samozřejmě uh, ty herci mají svý vrtochy, uh, jsou samozřejmě, jejich uh, ego často bejvá, jako že se objeví snad dvakrát, jako vedle sebe a, a prostě... to já jsem taky, jsem blíženec, maj... jsem někdy třikrát. Oh. <laughs> mají prostě jako asi zřejmě svoje a... Já nevím, no, asi já nevím, se, nevím, když se jako prostě jsem tady někdo. říkal, když se rozhodnu pro roli, nebo pro práci herce, herečky, prostě do show businessu, tak musím počítat s tím, že dávám rozhovory. No jasně, ve chvíli, kdy nechci do show businessu, tak zůstanu prostě třeba jako divadelní herec a tam budu vědět, že za mnou přijdou jenom z nějakého kulturního deníku. nebo prostě potom, když budu na cenách tálie nebo něco, nějaký vyloženě třeba jako na divadlo zaměřený média, a, ale když prostě svůj obličej ukazují na společenských akcích, uh, ukazují ho v televizi denně, tak prostě jako proč potom uh, jako se chovat takhle, že jo? muzikáloví herci jako s tím problém nemají. Ne, ty, ne, ty bývají ty bej, fakt jako v pohodě, v pohodě úplně. Pohodě, jako dávaj, zpěváci dávaj, obecně rozhovory. jsou mnohem jako v tomhle vstřícnější než herci. Je to, Je to prostě jiný druh umělců. Je to tak. A pak... Uh, Hele, oni pak nedají rozhovor a pak jdou na Pražský hrad a mávají. A pak se vztykají, ok. že o nich někdo něco napsal. Přesně. <laughs> jako, co na to říct? Prostě, jako, bohužel my to nezměníme, my můžeme furt chodit na ty premiéry, protože nám je líto těch pr a producentů. Chceme podpořit českou kinematografii. chceme, aby lidi chodili do kina, Určitě, tak jako... Děláme proto mi při jako docela dost, protože chodíme fakt hmm. jako na každou premiéru. Ale hlavně chodí do kina ještě před, uh, před covidem. Jako si myslím, že lidi chodili do kina rádi a potom prostě si hodně zvykli na to, že všechny nové filmy jsou hned na Netflixu. Přesně. Během té doby, co se jako do kina chodit nemělo. A tady tohle to strašně jako opadlo. Přitom je to prostě... Já nevím, já chodím do kina ráda, přijde mi to... A, jako už jenom ta atmosféra mi přijde hezká. A ty herci by tomu taky měli jít naproti. Prostě měli by jako za mě se víc snažit, jako aby vrátili ty lidi do těch kin, protože mm. když nebudou lidi chodit do kina, tak se taky můžou ty filmy přestat natáčet. Ale na druhou stranu, oni možná mají takovou tu jistotu, že furt tady bude česká televize, mm. která e, vytopí prostě nějaký peníze, mm. natočí miniserie, jako je Volha, tohle, hmm. tamto. A přitom A... novináři z české televize se prakticky jako ptají na stejné věci, jako my, že jo? je stejný. Úplně všichni novináři Já jsem to na slyšela stejný. na českém lvu, jako vlastně všichni novináři, prakticky novináře, všechny všechny novináři. Zajímají stejné otázky všechny. Tam jde jenom o to, jaký máš vinčus na mikrofonu. Přesně tak. Je. Takže já to si možná nikdy uvědomí ty herci. Jo. To se necháme překvapit necháme. a příště zase zdrbneme a tebe už na žádnou premiéru nepustí. Ne, to ne, já, já ráda chodím do kina. A já jdu dneska na <laughs> Jo. kde bude strašně moc neznámých lidí, takže tam mi dá rozhovor úplně každý. Přesně tak. Ale já nebudu chtít s nikým. <laughs> Kino Reeves tam nebude, je, je, je. tak uh, se necháme překvapit. No a schválně, jestli jako... Uh, Oni někdy, samozřejmě, na začátku, jako někdo, nevím, jak u těch zahraničních filmů, ale vždycky jako na začátku třeba uh, něco jako něk, má nějaký proslov, tak schválně, jestli zavzpomínají na herce, který, uh, který vlastně zemřel teďka o víkendu. Tak tady nebude žádná delegace, že jo? Tady jako to je pravda, no, to je pravda, nebude, že kínurích... by mohli být abéři třeba. Tady nebude nikdo, podle mě. Nebude tady nikdo. Prostě jenom, jenom ty neznámí lidi. Jenom ty neznámí lidi, kteří. <laughs> musím vygooglit, do to je. Ale zapamatovat si ty obliče. ty to zase patří někam jinam. To je fakt jako podle doby premiéra, kde neznám nikoho, kromě Adama Rajtra, který chodí úplně všude. <laughs> a, je hlavně jako lehce zapamatovatelný, takže... Pesně, ale já někdy musím jít na nějakou, jako pořádnou premiéru jako a to bude asi až... Pojď uh, někdy se mnou. To někdy, někdy <laughs> o, protože jako, jako se přiznám, že tohle mi nechybí. Jo. Hmm. Já jsem se teda nehroutil nikdy, z toho, když mi jako někdo řekl, jako že mi nedá. Tereza Ramba zrovna mě rozhovory dávala. Hmm. E, tak Ale to jsi jsem dělal jako, jinde, jo? jsem dělal jinde, jinde, jinde. tam, kde, kde oni psali jako ošklivě. Ale což... <laughs> Ten já jsem nedává ní, vůbec žádný... Oni ošklivě jako nikdy nepsali. Já ok. mám, mám Terezu rád. Podle mě to je fakt jedna z nejlepších českých hereček. Hmm. Jako fakt jako je příjemná. Akorát by si měla fakt uvědomit, že prostě... Tím, že dává rozhovor, nedělá laskavost nám, novinářům, ale producentům, kteří ten film zaplatili, mm. aby ona měla práci. Mm. To je vlastně to, co. A ve chvíli si to ty herci uvědomí. Možná by si ty herci sami měli jako někdy vyzkoušet a nějaký film vlastně jako si zaplatit. Mm víš, jako s tím nějakým spolupracovat, protože pak by zjistili, jak je to náročné sehnat peníze, vlastně jako zaplatit celý ten štáb uh, lidi kolem hmm. a pak by se na to dívali jinak, než jako herec, který přijde, má svůj karaván, nějaký servis, tohle, je tamto, pak řekne pár vět to je docela jako čekačka, že jo? Mm. Prostě jako tam čekáš, nuda má, můžeš tam mít dítě, manžel, manžela, maminku, aby ti hlídala dítě, tohle no, tamto pak veštělý komfort ti zajistí, takže to stojí jako bambilion peněz mm. a pak vlastně se to natočí a ty vlastně nedáš na premiéře rozhovory a tváříš se jako kakabus. Mm. To mm. Uh, jak no. to říct, no prostě jsem to popsal. Tak, <laughs> jak to a je. velmi slušně. To velmi popisal. slušně, takže až jako si to uvědomí, možná někdy by to chtěl si pokytat s těma producentama, hmm. co zatím vším je, kolik práce, já jsem jako fakt několika producentama dělal hmm. a vím, jak je to náročný, co jako, jak bylo náročný se na peníze, na lídu báru, jak se to hmm. škrtalo, protože hmm. jeden z těch producentů zemřel krátce předtím, než se to začal natáčet. Hmm osobce jako docela jako vydělalo, protože my jsme jako tlaček, že na to šlo hmm. jako hodně lidí do kina. A nebylo to jako jednoduchý. Hmm. Tam taky vlastně jako Kortiš, režisér dva dny po premiéře nechtěl dávat rozhovor. <laughs> jako no, no. A tam ten příběh byl velký, takže to bylo hmm. jako do jako jednoduchý. Hmm. No nic, no tak příště přineseme zase nějaký veselější téma. Tak nechám, doufám, se, tuká, že pek, co se co něco bude. stane za ten týden. A ještě já nevíme, se, co to bude. Já se si, si že to bude o jednom moderátoru, ale necháme se překapit. Takže <laughs> zase příště. Budeme se těšit u Outsidera a Insidera.